Rádio Alfa, zprávy. Rádio Alfa, poslední zprávy z domova. Rádio Alfa, poslední zprávy ze světa. Počasí. Rádio Alfa, informace, bez kterých se neobejdete. Písničky na přání. Rádio Alfa, to nejlepší z hudby. FM. Dívaj se, miláčku, já bych chtěl... Daj pokoj, dětku, na to už jsme staří, však to je pro mladé. Ale já nemyslím toto, já bych chtěl něco jiného. Co bys chtěl, prav? Házet. Házet? Osu se do vyšutrama jak minule? Blázne stará, však si vzpomeň, jak to onehdá dopadlo. Teklo z něho krvi jak z prasacka. Kuž, babo, stará hluchá. Neříká jsem házet, ale AZ, jako rádio AZ. Dělaj, přelaď to. Baže, dětku, pustíme si AZ-ko a to házení necháme na zítřek. AZ rádio. U mikrofonu mám teď pana Kotrbu, který tvrdí, že o víkendu doma na Valašsku potkal Yetiho. Co mi k tomu řeknete, pane Kotrba? Tož on byl takový veliký a chlupatý a tak se na mě díval a šel jako. Tak jsem na něho zavolal. Co jste na něj zavolal? Yeti, pojď sem. A jak na to zareagoval? No nic, neslyšel mě. Jak je to možné? Tož on měl na uších to, sluchátka. A co poslouchal, pane Kotrba? AZ Radio 89,6 FM. Tož se mu to zebrá... A včil to počúvám já a řeknu vám, dobré.
Rádio Brno na vlnách 957. Violent crimes are on the uprise. So frustrating. 957. Jste na správné frekvenci ve správném čase. 957. Nejlepší hudba 90. let. Na Rádiu Brno 957. Posloucháte Rádio Brno 957. Rádio Brno? To je dobrý. Rádio Brno 103,4 FM. To je ale vlna. Naleďte si pohodu. Rádio Brno ve stylu country. Rádio Brno je osvěžení připravené z nejlepších country a folk přísad. Naleďte si hudbu, která nekončí. Rádio Brno ve stylu country. Rádio City. Víkendové tipy. Jireta Luborová, Rádio City. Rádio City 937 FM. Tomáš Adamec, Rádio City 937 FM. Rádio City hraje největší hity 80. a 90. let. Půl osmé. Český rozhlas 1, Radiožurnál. Vysíláme zprávy. Sport. Počasí. Dnešní noviny. Dobrý den vám přeje Český rozhlas České Budějovice. Svět hlasů a tónů. Myšlenky v něm krystalizují v poznání, texty dramatiků probouzejí svébytné divadlo fantazie a noty partitur se mění v řeč hudby. Rozhlas. Svět stvořený pro ty, kdo prostou schopnost slyšet, povýšili na umění naslouchat. Už 75 let je součástí takového světa i Český rozhlas. Hodin. Český rozhlas Olomouc. Posloucháte Rádio Praha, vysílání Českého rozhlasu do zahraničí. You are tuned to Radio Prague, external service of Czech Radio.
Sie hören Radio Prag, die Sendungen des Tschechischen Rundfunks für das Ausland. Vous écoutez Radio Prague, émission internationale de la radiodiffusion tchèque. Sintonizan Radio Praga, transmisiones de la radiodifusión checa para el exterior. Posloucháte Radio Praha, vysílání Českého rozhlasu do zahraničí. Radio Praha je jedinou českou rozhlasovou stanicí, jejíž pořady jsou určeny zahraničním posluchačům a českým krajanům žijícím po celém světě. Od 31. srpna 1936, kdy náhodní posluchači mohli poprvé na rozhlasových vlnách zaslechnout jeho charakteristickou znělku, prošlo Rádio Praha četnými změnami, včetně dvou přerušení. Během druhé světové války a krátce v dubnu 1990 po pádu komunistického režimu. V současnosti vysílá v pěti jazycích anglicky, česky, francouzsky, německy a španělsky. Před snahou konkurovat neporovnatelně lépe vybaveným světovým sdělovacím prostředkům dává Rádio Praha přednost působení v oblasti, která je mu nejbližší. Systematicky a objektivně informuje své posluchače o životě v České republice, o její historii, kultuře a tradicích. Rádio Praha je součástí veřejně právního Českého rozhlasu, který jeho vysílání zajišťuje formou státní zakázky na základě smlouvy, uzavírané každý rok mezi Českým rozhlasem a úřadem vlády. Rádio Praha vysílá každý den celkem 39 půlhodinových pořadů na krátkých vlnách pomocí dvou 100-kilowattových vysílačů umístěných nedaleko Litomyšle. Programy anglické a české redakce o celkovém rozsahu 2 hodin jsou navíc šířeny prostřednictvím londýnské satelitní sítě World Radio Network. Jeden půlhodinový pořad určený anglofonní komunitě v České republice lze zachytit také v pásmu FM. Poté, co učinilo své první krůčky ve světě World Wide Web, chystá se v blízké době Rádio Praha šířit své programy i v síti internetu, kde se už dnes můžete setkat s jeho denním zpravodajským servisem a některými vybranými relacemi. Frekvence 91,6 Rádio Děčín se vám nikdy neztratí. Rádio Děčín, frekvence 91,6. A 94,8 MHz Rádio Děčín.
posloucháte frekvence 91,6 a 94,8 FM Radio Děčín. S Rádiem Děčín si brokej, Rádio Děčín je OK. Zprávy přenášené po linkách Telekom. Jsme tu pro vás 24 hodin denně. Nejlepší hudba. Nejvíc informací. Skvělá zábava. Radio Delta. Václav Gross. 92.9 Radio Delta. Nejlepší hudba. Nejvíc informací. Skvělá zábava. Radio Delta. Radio Devín. Rádio Devín. Evropa 2. Dobrý pory. Nikdy nuda. Jenom kontejně. Já to pořád poslouchám. Evropa 2. Prima ráže. Dobrá muzika. Dost dobrý. What are you looking at? Evropa 2. Evropa 2. Dobrý fory. Ráno i večer. Evropa 2. S Evropou 2. Jak se ti líbí tohle? A tohle? Líbí se ti to? Dělá to s tebou něco? Tak co to s tebou dělá? Muzika na maximum. Evropa 2. Jak se ti líbí tohle? A tohle? Líbí se ti to? Dělá to s tebou něco? Tak co to s tebou dělá? Muzika na maximum. Evropa 2. Evropa 2.
living on numb. Evropa 2. A tak 99,3. Moment. Kameňák dne Romana Hlého. Prosím vás, pane, proč sekáte sekirou do mého psa? Co to děláte? Co to má znamenat? No co bych dělal? Psí kusy. Evropa 2. A tak 99,3. FM. Evropa 2. Evropa 2. A tak 99,3. Evropa 2. České Budějovice 90,5. Evropa 2. Pro mě nejlepší. Skvělej sound. Evropa 2. Makes you happy. Správný píci. Souhlas. Pohodě. Evropa 2. Pro mě nejlepší. Evropa 2. České Budějovice 90,5. Evropa 2, České Budějovice, Rudolfovská 34, telefon 63 50 701. Evropa 2. České Budějovice 90,5. Country na jihu Čech. Eldorádio. Jo. Cesta do země country pokladů. Eldorádio. Všechny druhy country. Eldorádio. Country od A až do Z. Eldorádio. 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 Dobrému ránu patří dobrý kafe. A on znova řval, já kdybych se na to soustředil, tak bych v životě neprohrál, já tu hru umím. Já jsem akorát nevěděl, že ta slepice to umí taky. Hele, tohle mi nedělejte, prosím vás. Jestli jste si mě už vybrali, tak už na mě zůstaňte. Mě vám to tak mrzelo. No a ta nevěsta začala vřískat. Říkala, no tohle přece není možné, co jsem si to vzala.
Ty seš přece netvor. Dobrý kafe Petra Novotného. Každé ráno na frekvenci 1. Někdo má rád holky, někdo zase vdolky. Co máš rád ty? Já rád disco. Tak přijď do muzea na Frekvenci 1. Hrajeme hity, které v 70. a 80. letech duněly československými diskotékami. No a když ještě přijde nějaký host, bývá pěkně veselo. Ale ne teď, až v sobotu krátce po 18. hodině, nebo v repríze v neděli v 11. večer. V muzeu na Frekvenci 1 těší se na vás Petra Slačíková a René Hnilička. No ne! O, to je konec. Frekvence jedna. Každý všední den nemusí být, přátelé, zrovna všední. Pokud si pustíte Frekvenci 1 a je právě popolední, a nebo při repríze po půlnoci, narazíte na velké hlavy. To jsme my, přátelé. Tahle srážka většinou dopadne příjemně. Narazíte totiž třeba na docenta Bubna. Já vám přeju, aby vám dobrá nálada vydržela i po skončení tohoto pořadu. To je velmi odvážné. Docentku Menšíkovou. Pokud máte rádi trapný humor, oblíbíte si i mě. To je velmi skromné. Docenta Srstku. Ježíš, přátelé, ty vaše otázky, to je něco překrásného. To je velmi moudré. A docentku Šindeláře. A já se zasměju i mezi vysíláním. Tohle to, přátelé, nesnese komentář. Ale to není zdaleka všechno. Je nás tady víc, jenomže teď zrovna nejsou k dispozici. Když si nás ovšem naladíte, tak na nás narazíte. Tak to rozděluj. Auto, tak rozděluj. Tak jedem, jo? Držíme se textu, ale jenom, že na tom začátku takový to před sebe, víš? Tak jsme teď. Celý svět v jednom klubu. To zaspala. Tak ještě jedno. Jinak, když se rozesměl, pak nevím, kde přijste. A máme tu pro vás z Bruslu. Dámský klub Frekvence 1. Výpovědi vlivných na Frekvenci 1. To je první, to vzděluji vám, nikomu jinému než tady na Frekvenci 1 jsem to neřekl. Jestli to je pravda, že jsem to řekl, tak jsem musel být bezvědomý. Poslouchejte Presklub s Václavem Moravcem. Každý všední den po 18. hodině na Frekvenci 1. Radio Faktor je každý den s vámi, tak si čas na něj ušetři. Radio Faktor je nejlepší známý s frekvencí 104.3. Radio Faktor. Přeju štěstí a rozvoj Radio Faktor. Radio Faktor. Polibek pro vaše ucho. Každý den je tu s vámi 104,3. 104,3. Hit! Jo, samej hit! Hraje Faktor. 104,3. Radio Faktor. Radio Faktor, hity po celý den. Radio Faktor 104.3 FM. Zmatená strana tváře radši. No tak nás tady máte. Faktor FM 104.3. Nenechávejte nic náhodě. Poslouchejte Radio Faktor. Největší hity, nejlepší zábava. Radio FM+.
Největší hity, nejlepší zábava. Rádio FM+. Fun Radio. Welcome to the world. This is Tom Reiner's Crowing Rose. Ahoj, tu je Dara Rollins. Hi, this is Mid Jure. Hello, this is Bob Gallo. Tu je Paolo Habera. Hi, this is Fun Wayne from the Fun Mission. Fun Radio. Ahoj! Fun Radio. Ahoj, ty srdečně vás zdravím, to jsem já. OK, Music Cola. Natoč ešte ten gramofón. Jaj, ty starý ovác, však už nevládzem. No ešte hodinku vydržíš. Fun. Radio Golem 90,3. Tady je Golem. 90,3 Radio Golem. Magazín.
oči a poslouchejte Rádio Haná. Hej, cizinče, máš prokletě nízko naladěno. Mám naladěno velmi přesně. 9, 5, 6. Posloucháte Radio Haná na frekvenci Hit Radio Publikum, vaše jarní rádio. Hit Radio Publikum taky nespí, jako vy. Hit Radio Publikum je tu pro vás. To nejlepší z country music na Rádiu Karolína. Hvězdy country music mají svůj ráj. Rádio Karolína. Folková pohoda, to je Rádio Karolína 104.7 FM. Nejlepší zábava, nejlepší muzika. Ranní tým od 6 do 10 hodin. KISS 98. A 98 hodin zábavy. Ano, ano, Václav Klaus potvrzuje, že už někdy v životě přeladil své rádio na stanici KISS 98 FM. Hudba, kterou hrajeme. Nový hudební mix KISS 98. Siska s hrubým a tvrdým I. Radio Kolibá. Siska s hrubým a tvrdým I. Apa, apa, dostal jsem dvojjazyčný vysvěšení za 10. Ty zem, to je oko. Do slovenčiny 5, aj z maďarčiny 5. Radio Kolibá. Kot, kot, kot. Kot, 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 Kolibá. Radio Kolibá. Město poslouchá Radio Krokodýl. Radio Krokodýl Live. Radio Krokodýl. Stanice splněných přání. Radio Krokodýl. Radio Krumlov. Popové a rockové hity let 80. a 90. Šestá hodina. Radio Krumlov. Rajíšáleček.
Krumlov. Radio Limonádový jůr. So far to you I made. Radio Limonádový jůr. Radio Limonádový jůr. Vysílá na frekvenci 90,3 FM. Rádio Limonádový Joe. Můj Bože, Rádio Limonádový Joe. A co dneska? Rádio Limonádový Joe 90,3 FM. Dneska ne. Dej přednost bídě. Tento pořad vám přináší vláda České republiky. Nasazujeme brouka do hlavy. A je tam. Vážení posluchači, Rádio Limonádový Joe vysílá stereofonní test. Máte-li správně nastavené reprosoustavy, slyšíte teď můj hlas z pravé strany. No jak jinak? A můj hlas naopak z levé strany. Při správně nastavené stereováze by můj hlas měl znít uprostřed. A můj hlas by měl být slyšet jaksi zhora, že? Radio Limonádový jůr. Babadu, Radio Limonádový jůr. Radio Limonádový jůr. 90,3 FM. Foglarova mládež. A Himbajs. Vážení posluchači, Rádio Limonádový Joe vysílá stereofonní test. Můj hlas byste nyní měli slyšet z pravé strany. No já myslím, že jestli sedíte na vrcholku pomyslené pyramidy a nechcete se ochudit o zážitek skutečně kvalitního poslechu, musíte slyšet můj hlas mnohem víc pravo, než jste. A nyní jsme si předvedli vypnutí pravé strany zleva. Na závěr vám pro kontrolu stereováhy předvedeme plynulý pohyb pro bázi zprava doleva. Tak. ...90,3 FM. Facka Moskvy. Radio Limonádový Joe. Pif-paf! Metropolis 106,2 FM 106,2. Good morning, it's 11 o'clock. Here's what's happening in Metropolis News. Metropolis 106,2 FM 106,2 Metropolis FM 106,2. Dnes je tu rádio nic.
Nitra pre vás. Čúvate Rádio Nitra. Osemnáct hodin. Osemdesiat 8,8 97,6 98,8 100,3 To sú frekvencie Rádia Nitra. Listáreň. Já počuvám Super Rádio Nitra a vy? Za minutku bude 18. Orion, největší hity a zábava na Moravě. Hity Orionu. Orion. Největší hity a zábava na Moravě. Toníku, máme 96,2, si říkal? 99,60. Rovných 70. A znělka ta byla kde? Tadyhle. Rádio podzemí. Mikrofon. Teď to bude v rádiu. No. Rádio podzemí. Rádio podzemí. Srdce náčelníka Apačů Vinetua vzlétá jako skalní orel, když slyší hlas manitů ze skřínky potažené bizoní kůží. Srdce Olče Trenda vzlétá též, ale můj rudý bratr neslyší hlas manitů. Nýbrž rádio Pohoda. Několikrát denně máte šanci si na rádiu Pohoda nechat zahrát písničku na vlastní přání. Uslyšíte-li ve vysílání frekvence 88,1 ranní, dopolední, odpolední, podvečerní, večerní anebo noční trefa, neváhejte a vytočte telefon do našeho studia. Odhalíte-li interpreta následující skladby, je ta další vaše. Za bezchybný chod vašeho orloje již dávno neručí mistr Hanuš. Na rádiu Pohoda bylo 15 hodin a jsou tu další zprávy společně s Honzou Žůrkem. Pátek 6 hodin, dobré ráno. Zprávy Rádia Prachem. Rádio Prachem 89 yeah.
Přinesla jsem k večeři jelítka, kousl mě jezevčík do lítka. Nepřinášíme jelítka, ale správný čas je 20 hodin. S romantikou v duši, jen pro vaše uši. Rádio Preston. Faktor zbytečnosti. Žádný pokus není úplně zbytečný. Vždycky může sloužit jako odstrašující případ. Pokusím se vás uspokojit výběrem písniček z oblasti trampu, country i písničkama z let 60. a 70. Věřím, že vás uspokojím alespoň na 89,3%. Buďte zdraví, kamarádi a kamarádky, přijměte pozdrav od Macháčkové Radky. I za slunečného počasí. Plujete na vlnách Radia Proglas. Na frekvencích 90,6, 93,3, 107,5 FM. Frekvence 107,5 nebo 93,3 nebo 90,6 desetin MHz v pásmu VKV patří Radiu Proglas. To je něco pro vás. Devadesát celých šest, 93,3 a 107,5 FM. Plujete na vlnách Radia Proglas. Vysílá Rádio Rectile. Free your mind. This is Radio Ragtime. Arriba! Wow!
Radio Ragtime. Rádio Budí. Spravodajstvo. Spektrum. Od 15. října relax nejenom na frekvenci 92,3, ale i 97,4 FM. 11 hodin. Zprávy. A Lída Vondráková. Z domova. Hudební víkend na rádiu Relax. Relax. Paráda pop antikvariátu. Rádio Ruby 90 a 97,1. Program Rádia Ruby. Program Rádia Ruby. Sport, počasí, doprava. Rádio Ruby hraje největší hity 80. a 90. let. Rádio Ruby, nejnovější hity non-stop. Rádio Ruby, taky ho znáš.
Radio Ruby si naladit znaš, když ti život utíká, mezi prsty stále jen utíká. Když máš život zkažený, přestaň myslet na ženy, dobrý poslech vážení vám nabízí. Oh yeah. Radio Ruby, taky ho znáš, Radio Ruby si naladit znáš, když tě život mezi prsty stále utíká. Radio Ruby, taky ho znáš, Radio Ruby si naladit znáš, život utíká, mezi prsty stále jen utíká. Vysíla rozhlasová stanica Slovensko 1. Někdo to rád ráno. Někdo to rád večer. Někdo to rád v noci. A někdo to rád odpoledne. Polední klid. Rádio Tep. Jak blázen koukám na ten svět, co se mnou dělá. Naladím si 107.6, prostě mi to nedá. Mě bolí za krkem, už nechci k oblakům nikdy se dívat. V bazaru si koupím si rádio, zapnu si tep a budu jen zpívat. Na kuse hlavy nesekají, draci se sedlají. Jak se to dělá, to se dozvíš. Radio Tep. Rádio všech generací. Dnes tepeme stepem. Dívám každý den se k oblaku, že prej z ní lítá Rádio Tep, a nevidím tam nic, v tom vnímám, jak mě někdo oslovil, že prej 100,6 mám si naladit a tam se dozvím víc. Máj šťastný deň, to ti želá Rádio Twist. Optika Richarda Müllera. O tom, ako to vidíte, keď je vonku tma. Každú nedeľu od 10. do polnoci. Hoď
Dobrý deň, je 13 hodín. Bylo 19 hodin. Rádio Vysočina 943 FM. Rádio Vysočina. Rádio Vysočina 943. Bylo 19 hodin. Rádio plné hudby, rádio plné Vysočiny. Zlín. Every woman, every man, join the caravan of love. All I needed was the love you gave. All I needed for another day. Rádio Zlín. We're on the road to nowhere. Mix největších hitů a zábavy na Moravě. Rádio Zlín. 20. Do půlnoci. Rádio 21. Byly 4 hodiny. Rádio 21. Rádio 21 zahajuje své denní vysílání na frekvenci 93,6 MHz. Přejeme dobrý a úspěšný den všem našim stálým i náhodným posluchačům. Rádio 21, které je samostatnou divizí mateřské firmy 21st Century Enterprises, jejíž další součástí je stavební divize. Od projektu ke klíčům, ze starého nové, z nového lepší. Obchodní divize. Obchod je šelma, pojďme ji ochočit. Cestovní kancelář Artur. Cestovat s námi není umění, umíme cestovat s vámi. Hotel Royal Canon. Královské pohodlí, královská pohoda. Hotel Fara Zátoň. Nebeský klid na dosah, ďábelské možnosti po ruce. Hotel Loutský mlýn. Romantika a klid Vodňanska. Penzion Korina. I diskrétní vzpomínky mají svoji tvář. Disco Ristorante. Hotmeny i hot music. Krčma a grill bar Munice. Kapka Munic nezaškodí. Hudební vydavatelství Simons. Akordy vaší duše. A v neposlední řadě i realitní kancelář. Reálně v realitách. Rádio 21, váš partner do nepohody, vám radí i pro tento den. Neodpusťte si nás nepustit. Odpustíme vám. Pěkný poslech na frekvenci 93,6 MHz. Reportér na cestách. Tak takový jsme byli v těch dobách. Jemně jízlivé připomenutí, co všechno jsme museli poslouchat. Základní technické vybavení DXmana je vcelku jednoduché a nevyžaduje žádných zvláštních prostředků. Po finanční stránce ani takových nároků, jako třeba na domácí Wi-Fi zařízení, není třeba. V prvé řadě je to samozřejmě přijímač. Vyhoví každý běžný rozhlasový přijímač dostupný na našem trhu. Čím více vlnových rozsahů obsahuje, tím lépe. Podle mého názoru se osvědčí nejlépe přístroje
sovětské výroby, konkrétně typy VEF 206, Selena, Riga 103 a jiné, a to proto, že jsou vybaveny rozprostřenými laděnými rozsahy. Týká se to převážně krátkých vln, které jsou většinou těžištěm naší činnosti. Sám používám přijímač VEF 204, který mi už dlouho spolehlivě slouží a řekl bych, že dokázal i více, než sám výrobce předpokládá. Nároky na přijímací anténu jsou minimální, většinou vyhoví obyčejný dlouhý drát. Z jiného hlediska je třeba k deixingu zkušenosti, které každý postupně nabývá vlastním poslechem. Velkým přínosem jsou údaje o rozhlasových vysíláních získané z publikací či různých časopisů. Zbývá ještě dodat, že nikomu nesmí chybět vlastnosti jako chuť a vytrvalost. Reportér na cestách. Tak takový jsme byli v těch dobách. Jemně jízlivé připomenutí, co všechno jsme museli poslouchat.